Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Dneska si zahrajeme Shadow Fight 2. Toto je první part a já se strašně omlouvám, netočil jsem 2 měsíce. Proč? Jsem lína mrtka. No, jdeme si stahovat nějaký chujoviny. Jo. To je Sensei Wu z Lega Ninjaga, že? Well. A ještě jsem nemocnej. Mám horečku. Dobré, nezájem. Pohybuju se. Wow. Dobré, ale musím toho hackat, kdybych... No to je jedno. Oh. Jo, fight. Ježiš, to je nějaký Kenji. Dobré. To je negr. Z toho hodně dlouho nehrál. Jo, zabil jsem ho. A jsem agresivní. Pojď ty čurek. Oh. Bum ho. To je negr. On je černý. Dobrý. Mlátil jsem ho. OK. A prvního nepřítele. Já si můžu koupit zbraň, jo. To je co za ninju? The J? Ne, Shin. Viktor Shin. Jak to funguje? Oh. Já nejsem žádný bojový master, ale zvládnu to. Блять! No super. Výborný. Jo, jinak já jsem vám chtěl připomnět, už jsme skoro u 200 odběratelů do poslední a máme hotovo. Takže nechte mě podpořit. Já budu za to velmi rád a budou ještě další videa. A takhle bude růst moje komunita. O, co to je? Act 1 Hero Reborn. Hero se narodil, nebo já nevím, co to je, jenom je anglický. Please, co? May? Jo, to je ten turnaj. Aha. Já vím, co. Co ještě vím, tak můžu aj zničit ten pytel. Hoven.
Já tam mám ještě nahoře energii, to znamená, že ne vždy můžu hrát. Takže to je nějaký, myslím, že limit. Mám nové zbraně. Co to je? Boxe. OK, tak já zkusím ten fight. Monkey. Už tam je vzadu kosočtverec. A to je hra pro malé děti, jo? Pro malé děti, úplně ne. Ale proč je to tam vzadu, ty vole? Proč je tam vzadu kosočtverec? OK. Bum. Já jsem moc třeba v reálném životě moc neumím podat, jsem diskusiční člověk. Já jsem mám nějaké onemknutí. Či co? Jo, výborný. Já už nechci nějaký posraný tutoriál. Výborný. No, jaké odměny. Šveru. Ježiš. No ty vole, to můj mobil asi nevydrží. No, nevydrží. OK. Super. Mám už první armor. Torn. Ty vole, jdu mlátit ženskou, nebo co to je? Akorát ta fotka je docela uchylná. Jo, je to ženská. Ty vole, já dělat toto v Americe, já už bych dávno byl zabřízený. Ale jsem dobrý. Blět. Bum. Ale se třeba nebráním. Jupi. Jupi a jej. Later. Pak dáme ještě tohle a Jester. Tyhle, to je nějaká ženská? Jo. Jo. Zvládl jsem to po dlouhé době. No. Já si koupím tu helmu. Boxe? Ne, nemám prachy. Jsem short. No a já myslím, že toto je asi vše. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, mě si podpořit, protože budu mít těch 200 odběratelů a čau.